Takže čaute lidi, já vás vítám u mého dalšího videa a dneska tak jsem zase tady zpátky u dalšího videa po asi tak 4 nebo myslím, že 3 měsících. Je to strašně dlouhá doba a jdeme hrát. Dneska si zahrajeme Red Handed, je to taková dobrá střílečka. Dám vám odkaz možná do popisku, nevím jestli to někde seženu ještě ten odkaz. A já už to nebudu víc odkesávat a my můžeme jít hrát. Jo, tak tady zastřelím tyhle 3 sápky. Bum! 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 Další. Kopnu. Zastřelím. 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 Invisible. Nevidí mě. Bum. Bum. Nazdar. Tak schválně, za jak dlouho to dokončím. Bum. Bum. Nazdar. Takže tohle z toho cápka kiknu, tohle z toho zabiju. Tak počkej, já se tady jenom podívám. Jak to udělat takhle? Easy. Bylo to docela těžké, ale dobře. Ne, to mě nevyšlo. No, dobrý, neviděli mě ještě. No nic, tak to nedám. Počkej, já možná vím. Tady takhle. Tady tohle jsem z toho cápka vezmu. No já jsem si ho nevzal, sakra. To je jedno. Jdeme znova. Tentokrát tohle z toho cápka kiknu. Zastřelím, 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 zastřelím. Jo! Sakra, ne znovu. Kick, zabít. Tastar. Tak toho vezmu. Ne. Vezmu? Nevezmu. Kráso, to je těžký, já ho nemůžu vzít vlastně. No nic, tak to jsem úplně spálil. Tak. Takhle. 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 Ne. Ne. Ne, to je jinak. Sakra. Já už nevím ani jak to udělat. Vem ho, vem ho, vem ho. No nic. Ona jede brzdě. No nic. Já ho takhle kiknu. Bum. Bum, bum. Jo! Já se jenom podívám. Nepodívám. Aerial takedown. No tak to se ukážeme. Nazar. Čau. A ty jsi poslední Nazar. Tak a jak to udělám tady? Já už asi vím. Vem ho, kopni ho. Poslední level myslím. Jsem strašně jenom prostě soustředěný. Co?
Kam what the fuck? Já to nechápu. Já to neberu. No nic, to mě taky nevyšlo, tak restart. Ne, já už tam za ní nedoběhnu, ne. Jo, vezmu, ne, ale už jsem to nestihl. Tohle to vezmu, kýknu ho sem, takhle, bum bum, bum bum, jo, super. Jo, super, co? Poslední. Čus. Ne. Tohle z toho vezmu, pojď vem ho, kikni ho. Bum. Jo! Speedrun hotovej. Escape. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Nahoďte semka like a odběr a okomentujte, jak se vám líbilo tohle video a jestli se vám líbí, že konečně zase budu aktivně natáčet a jestli máte nějaký nápady na jiné videa, tak mi je napište do komentářů. Děkuji a to bude pro dnešek všechno. Čau.